S New Yorkem spojil část své kariéry i Dan Vavruša, který byl v organizaci New York Yankees. To je slavný tým Major League Baseball. Vzpomínáš na to rád? No, vzpomínám na to jen v dobrém, protože to byla zkušenost a poznání spousty kamarádů a jako skvělých hráčů, kteří teďka v dnešní době hrají v Major League. Třeba včera Miguel Andujar dal home run proti Yankees, protože ho samozřejmě vytradovali někam jinam, tak... To třeba Petr vůbec neví, co je home run. Ne? To se nedá nějaký cheeseburger nový, jo? Nebo... Ale určitě to byla veliká osobní zkušenost, protože jsem strávil 2 roky, vlastně skoro 3 roky v Dominikánské republice, kde jsem se naučil španělsky a zažil jsem si tam takovou vojnu. S 10 lidma na pokoji, že jo, na 5 palandách a takhle veliká skřínka, do které si člověk mohl schovat osobní věci, aby mu je náhodou někdo nešlohnul. A... Takže to vypadalo jako New York Yankees, ale to Dominikánská republika nakonec. Jo? A jak daleko jsi měl do Major League vlastně, no, do soutěže, kterou žádný Čech nikdy zatím nehrál? No vlastně, když se to takhle vezme, tak strašně daleko, protože ten farmářský systém v tom baseballu je opravdu rozsáhlej. A já jsem se do toho systému dostal zhruba, když mi bylo nějakých 19-20 a začínal jsem úplně na té nejnižší úrovni. A ono je vlastně ta rookie league, kde jsem byl já, potom je short season single A, potom je single A celosezónní, double A, triple A a pak až je teprve major league. Takže těch stupňů té úrovně je výrazně víc než třeba v hokeji. Mm-hmm. Abychom tady nemluvili jenom o baseballu, tak hlavně nevím, o čem vůbec mluvil. Já to na tobě vidím, že jsi úplně nervózní a spocený. Pojďme na Bohemku. Jarda taky, ale než pojďme na Bohemku, tak ještě začíná mistrovství Evropy v baseballu v České republice. Bude se hrát v Brně. Ano, taky, důležitá Brně. Informace, to jsem zbystřil. A Češi nikdy nezískali medaile, ale jsou blízko, že jo, vždycky to nějaký 4., 5. místo, tak letos by to mohlo klapnout. No, děláme pro to všechno, aby to opravdu klaplo, protože je to opravdu hrůza. Nás to strašně mrzí, že ta medaile prostě byla vždycky blízko, ale vlastně strašně daleko. No tak pozvi lidi. Jako no pojďte, přijďte do Ostravy, začínáme 24. Jak do Ostravy? Proč do Ostravy je zvejš? Protože tam začíná základní skupina. A my se pak přesouváme do Brna. Mimochodem máte výborný termín toho prvního zápasu, je to přesně termín derby, že jo, mezi Sláví a Spartou, takže kdyby někdo nechtěl na fotbal... No já mám lístek navíc, kdyby náhodou jste někdo Petře, já jenom tím, jak jsi zmínil ten baseball, tak já pro tebe mám baseballový dárek. Ty máš pro mě dárek? Baseballový dárek. Skvělý. Za prvý mám teda míč, který je z toho World Baseball Classic, kde jsme byli v březnu. To je přímo ze zápasu. Pozor, to je přímo ze zápasu, to je vidět, to je vidět. Pošoupanej trošku. Děkuju. A potom o tom Tokiu bude vycházet knížka, kterou dává dohromady Martin Hašek s Pavlem Chadimem. Je to Baseball Small Country Big Dreams, která byla u nás, který bylo jakoby naše motto. V té knížce chybí ještě jedna kapitola. A to je to mistrovství Evropy. Takže doufejme, že bude rozsáhlá, že nebude moc smutná, tak držte palce, aby to všechno dobře dopadlo. Držíme palce, ať to zvládnete. Tak to je. Moc děkuju. Díky. Tak tolik... Dárky od Dana směrem ke mně, teď Bára. Ne, to byl fór. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.